until clear of exclusion zone. Ahoj. Takhle malinko stáhnu, ať je slyšet víc mě, bohužel tedy asi. Potřebuju dost maintenance locks. A hlavně se je taková jako dvě in jedna, jo? Protože já potřebuju těch 10 restore misí kvůli tomu inženýrovi a současně potřebuju na vylepšení nějakých těch zbraní a tohle z toho právě 15 maintenance locks, takže spojíme užitečné s užitečným. Pokusíme se to tady nastartovat na stranici. Bumps. Military inspection. Not happening. Takže pro mě to hodně, že to coagul. Si dali v prvé řadě. Dobré vědět, tak. Klučí je a... A jo, to bylo být, to budou ty, to byl nějaký ten buď agri nebo něco takového. To by asi mělo na atmosféru, uvidíme. Každopádně. Orbital flight engaged. Brzdí. Udělám klasické jasíčko brzdící. Vidíme, co z toho vypadne. Gravitace 0,05, to je dostatečně malé na to, abych si užil hopkání. Tak jako tak první, co uděláme, tak zapneme ten systém, jak se tomu říká, ten settlement, a potom díváme, jestli najdeme nějaký běhný data. Tak. Když něco nevidíme, nebo jsme přijeli, ne? No jasně. Tak doufám, že to zase nespadne jako předtím ta mise. To bylo zajímavý. Že
jsem přišel vlastně o jeden svůj power regulátor, protože jsem obnovil tu stanici a musel jsem dát skočit do hlavního menu zpátky, protože tam byla nějaká chyba, nemohl jsem nic dělat. No a ta stanice byla zase nenastartována. Vytáhneme vozítko. Přece jenom věřím, že se tady objeví časem někdo, koho tu nechci úplně. Takže budu asi občas vystupovat. Tak, ale vůbec. Když se mbárknem. Jsou nějaký bedny? Ne. No. Optický klam, každopádně. První, co děláme. Myslím, že to byla dokonce úplně ta stejná stanice. Jak se to zabagovalo, tak to bylo to na samé stanice. A vlastně přijímalo to na stanice. Tak. Je to tam. A no, to tady uhasíme, až se to naběhne. Hašení požáru je jednoduchý, je potřeba jenom vypnout kyslík v budově, buď přímo na těch panelech, většina těch budov má takhle ty panely, anebo na střechách některé ty větší budovy mají takový ty emergency věci, tak. Vezl do toho SRV a došlo k nějaký chybě a prostě to bylo také černý, zůstalo to černý. No a tím pádem jsem nemohl pokračovat dál, tak jsem musel do hlavního menu zpátky a tím jsem přišel o ten postup, no, že se to nebude opakovat teď. Tak, jdeme uhasit tu budovu. Nemá tohle budova náhodou ten emergency zrovna na střeše někde? Nebo to nemusí být na střeše, ale no, tam to vypadá, ne? Není to ono, ne? Co máme? Já koukám, jestli to náhodou nemá. Má to. Tak. Můžu být rovnou tím, ale nemusím do té budovy vůbec vstupovat. Ale já tam vstoupnu, protože já tam chci vstoupit. Co hoří. To není poslední požár. Dobře, tak ještě se tady podíváme na té slanici. No šup. Tady jsou data, jestli něco zajímavého. Asi ani ne, ale stáhneme to. Dosáhne Wi-Fi. Ještě se tu někde něco vání? Ne. Tady dobítko, no. Ty samples všelijaký. A to se mi nechce čekat, protože většinou se to otevírá hrozně pomalu. První věc. A druhá věc je, že skoro nikdy tam nic není, jo, většinou ty jsou prázdný, ty
se nechci úplně zbytečně zdržovat zase, když to jenom se tak koukám, jestli náhodou, ale tohle se mi hodí určitě. A ještě někde něco hoří teda, jo, tak jdeme zjistit, kde co hoří. Pokusit se to uhasit, no teda, no. No, to už hoří taky ne. Jsou jenom ty. No, vidím toho vozítka, vidíme. Tohle nic nehoří, kde něco hoří? Kávo z toho vozítka, jestli to se spadne. Přijdu o další powerbatter, tak to zůstalo černý. Jo. Se to pak vrátím pro ty otevřený. Na sebe taky mohli opravit, že to nemá rád ježdění po těch panelech tady těch. Tak. Jsou ty biomy. Kde to co hoří? Řekla, ještě zkusím po toho habitátu vlíst tady. Jestli náhodou. Jo, tam taky asi bude hodit. Tak vystoupíme, no. Nehoří. Ha. Tak hořel dobrý. Každopádně se mi tady všechno opravím. Kolik mi zbývá? 30 vteřin. Ještě to máme vyutíme. Dojdu si do toho agri pro ty samples nějaký, jestli tam teda budou. Hopefully. A vyrazíme zpátky, no a musím konečně moc vylepšit. Teď přemýšlím, myslím, že Maverick suit to zrovna. Buď tu brokovnici, nebo ten suit, ale myslím, že ten suit budu potřebovat, můžu moc vylepšit na úroveň 4. Protože brokovnici už budu dělat na úroveň 5. Myslím, nemýlím se teda. Tady nic. Tak jo, běžíme do agri. Myslím, že z ní přejdou piráti. A zabijou mě. Tak moje mrtvé já bude naštvané. Tak, už je to otevřený. A tak tady něco zrovna je. OK. Tady taky něco je. Tady nic není, ne? Tohle je prázdný, jo. Dobrý. Jo. Dáme zpět. Takže, postupný backtracking. Stoupit do vozítka a popalala. Zmizel odsud. Tak. Mně se prostě nelíbí ty plechový panely po zemi tady, no. Sarvičku. Příjemně se potom jezdí. Tak. Naborníme to. Uvidíme, no. Jak to dopadne. Jestli ta mise bude úspěšná, doufám, že jo. Takže potřebuji trošičku spravit sebevědomí. Zpátky do kouzu. Vypadá to dobře. Teď to musíme jenom přežít. Four, three, two, one,
to... Hodně uvítal vyhledávání. To by bylo úplně super. V tomhle menu. Že bych prostě... dal třeba mezerník napsal ED. A bych se odfiltroval, to jenom Edison. A prostě Edwardy a podobné věci. Tak. Teoreticky, se to, když tam dojedu, tak bych měl za tohle tu misi dostat 6 maintenance logs. A myslím, že jich potřebuju 10 na ten... na ty vylepšení. Podíváme se, maintenance logs, tady mám 12, 7, ještě jednou, tady je 6, tak teď to nějak nechápu. Myslím, že jich mám mít, že jsem jich měl 5 a potřebuji 10, tady něco nesedí. Nebo jsem šel po jiný věci úplně omylem. Ne. A ten tlak zprosil zvlášť. Kdo ví? No, jasně. Anyway. Na chvilku jsme tady. Určitě taky. Nebo určitě. Doufám, určitě. Se pak podívám, k čemu jsou. Se podívám rovnou. Se podívám do chytré tabulky. Od Down to Air a Astronomy. Vydal naprosto úžasnou tabulku. Já tady také přepnu, ať to vidět, co dělám. A kde... prostě má napsáno, jestli je nějaký známý užití, co to je za ty plata, takže tenants logs má to užití, takže si je nechám, takže ano, jdu po něch. Takže jak využiju no, pak je hold k něčemu použil, teď nevím k čemu jsou teda, ale možná se, a nejspíš budou k nějakýmu taky, ale nechám si. Zlato si nechám. Tak, ach, je to demokrace v kouzu, to je ta ženština. A tak. Yes. Tak, ještě se podíváme na jednu věc. Jestli ten slavný inženýr už si všim, že jsem udělal ty mise. Já nevím, jak se jmenuje. Ne. Kit Fowler. Ne. Jo, tu ten. No a zatím ještě jsem jich neudělal 10, takže... Tak ještě zkusím udělat hod, to. Lek. Jestli tu není nějaká mise po těch... Potom co opravdu hledám teda.
Takže vyhledám podle materiálu. Maintenance locks, to je to, co jsem měl teď omylem. A já jsem chtěl... Power regulator, nevidím, nevidím. Manufacture, oh. Mně to bude nějaký... Kolik? Pět jich je? Takže bych to zkusil. Level... Tak jo. Manufacturing instructions, po těch teda jdu. Tak jo. Tak, snad si napravím reputaci v správném čtení, já už, já chci na konci tohohle videa, jsem si vylepšil ten předmět. Myslím si, že ten oblek opravdu. A tyhle ty ratings jsou poměrně easy, když má člověk SRV. Když tam jdu pěšo, tak to zase tak easy není, protože oni jsou všichni venku a docela svarmnou, jo? Takže bych musel vystřelit a jít utíkat jinam, aby mě neviděli. Prostě abych se schoval, oni pak budou chvilku hledat a prostě udělat to víc covered způsobem, jo, ale... Jsem takhle asi úplně nepovede a nechci to úplně riskovat, takže... Mám ideálního pomocníka SRV. Tak. To jsem si myslel, že to bude 20-minutový krátký video. Tak hold, ne, no. Tak. Musí být nějaký pět a kousek, asi pět a půl, skoro 6 km od stanice. On mě nemá slok. Pětky se to nějak láme, co? 5,2, 5,3. Těch slov nebudu vůbec nějaké přečíst, ani co to je, jako on to občas něco znamená, jsem zjistil. Některá ta slova, tak mají nějakou referenci. Může to být ve filmu, ale prostě obecně někde. Takže... Ty jo. Celá stanice neznámá tohle, jo, to znamená, že už jsem tam asi byl. Se nepamatuju ty názvy, že jo. Mercenary rank už mu docela jako skoro to, tak jsem myslel, jestli se, to je ten vlevo dole, jo, mercenary rank, tak jestli to pak bude mít nějaký vliv na třeba ty mise, co to generuje, nebo tak, protože mi přijde, že to, ať i když jsem na nule vlastně jako začátečník, jo, tak mě to rovnou hodilo do těch misí úplně brutálně, takhle. Komu to tady patří? Woodcrats of Kouzů, jasně. Jako taková opozice, sice tahle ta fakce, ale... Já se jako s nima nepotřebuje úplně jako nepřítel, že když jsem v jejich systému. Tak... Jinými slovy, hraju pěkně na všechny strany. Tak... Tisíc... použít. Jinak v takovéhle rychlosti, ty, kdybych použil jakoukoliv brzdu jako na tření, tak se začnu hořet, že jo. Skutečně by to by byla ohromná energie, že jo. Která by byla potřeba jako rozprášit do prostoru, že jo. V tom frameshift systému, tak to není o tom, že bych letěl nějak kineticky na základě Newtonových zákonů. To prostě jenom nějak se ohybá prostor, nějaká sci-fi. Cifitroup.
No, něco jako Star Trek Warp, tak očekávám, že to je něco podobného. Jo, tady ta planeta mi povědomá, tady ten podivný Jupiter hnědý. My jsme asi byli, možná jsme tu dělali úplně tu stejnou misi. Co mě vadí. Tak. To takhle vidíme. Výhoda toho Explorera, že má sklo až sem. Tak, budeme dodržovat ten kosín zase. Doufám, že tam nebudou aktivní takový ty velký. Ten automatic defense system, ten je potom pěkně drsný, jako proti tomu není dobrý úplně bojovat, jako jo. Jak je ten Goliath a ty věci, to je skoro nezničitelný. No, aspoň z RVčku. Jako ne, že by to bylo úplně nezničitelný, ale je to skoro nezničitelný. Že spíš on dřív zničí mě, než já jeho. Nízká gravitace, takže budeme hodně skákat. Máme to přistát. Kolik jich tady vlastně je těch pirátů? Je to napsaný někde? Pravým horním menu, v tom infopanel, tak tam bude, kolik jich je. Se docela hodí tyhle informace, že jako člověk jako ví, už to má to ví, že? Tak rozsvícený, to už pak z nás najdu. Tím, že vzítí taky vidím, že z dálky. Musím se tady koukat po těch, jak se to jmenuje. Radar and stuff. Tak. Tak se tak jako vyjedeme z téhle strany. Tam už vidím jedno hned, tak. Action. Hurá do toho. Nebudu to říkat. Tak. Tady teoreticky už vidím hned jedno. Tak jo. Výhoda vozítka je, že to vozítko je, že jezdí. Tak když mě svarnou a jsem jako na nohách, tak to samozřejmě mě docela tak všichni dostanu. To je si takhle nějaký šutr zase. Takhle mě jako docela svarmly a je to dost. Kvůli němu. Jak je daleko? 185 metrů. Střelím. Že bych to zavedl. Se nepostřelím tak daleko. A on o mě ví. Ví
Já se totiž tady naskenovaci ty všechny postřelení. Tak, už je tady kousek, 150 metrů. Poběhni, šup, šup. Ahoj. Tak. No, poběží to tady, jo. Tady to jsou skvíry, no. Naskenujeme jenom ty, co najdu tady, to nebudu přehánět. Oni se vždycky hodí ty bounties, že jo? Kde jsou? OK, my jsme tady někam. Jednoho. No co se tam děží, pěkně. Kde ten bytek? Tady bylo hromada, že jo? Jsem teda čekal větší jako čor. Ship. A? Vrátíme se zpátky a budeme to moc vylepšit. Jupí. Jo, já vždycky dostanu pokutu za to, že střílem v osadě. To mají tak jako zvláštní udělaný, jako že když mě pošlou na misi, kde mám někoho zastřelit, tak dostanu pokutu, že střílím, že? Jo, ale jako malá, jo, ale jako... Člověk to musí řešit. Tak, takže tak. Osm světelných let necelých. To je zdravé. Pro naši loď. Skáče 50, že třeba. Je prázdná, tak. Šup, šup. A já furt si myslím, že můžu vylepšovat oblek a ne rukovnici, což je ta lepší varianta, protože jako já moc nestřílím, já spíš jako třeba bráním. Tak. Nevím, co všechno to vylepšuje, ten oblek, když ho vy upgradí, je mi jasný, že štíty a jakoliv se dobíjejí, to tam napsané přímo. Ale jestli třeba ten délka toho skoku, třeba ten jump, nebo tady ty věci, jestli to taky nějak ovlivňuje. Nemám tušení, nevím. Tak, jedeme, jedeme. Jsme tam. Někdo. Pejdej se v ní. OK. Trošku přidáme zase. Ups, to jsem možná trošku přihal. Se neobrzdíme. Lupovšej. Nebude. Ale jako... Bylo to těsně. Těsně na druhé straně ty stanice. To víc to budu si domůžit. Thank you.
wcześniejsi nie wyzwali. Jesteśmy tam. Pełne świetla. Będziemy upgrade'ować. Jeszcze to wszystko pozapłacimy teď ty věci. Prodej asi ne. A tady jsme chtěli prodat nebo zaplatit tu pokutu, tu stovku. Ale rovnou od těch stejných dostaneme skoro 19 000, takže jako, jakože dobrý. Tak. Všechno? Všechno. Můžeme jít. Tak. Ještě 28, to je ale krásný framerate. Co pa se stalo? Něco to vymýšlí. No. If you're looking to help some folks out, I've got some. With a bit of luck, you'll have them ship shape in no time. Okay, já jsem to asi možná. Že by mi to dal někdo z nich tady. Čekat? Já nevím. Tam to vzadu. Ok, ne. Jsem to fakt asi udělal na tom. Na terminál. Kromě. Tak, co tu máme? Serious Special Forces. Aha, jsem to udělal pro naše. Ok. A chceme tohle. Yes. Tak. No. I've got quality weapons. Something catches your eye? Yes. None of these guns will let you down. To vylepšit. Maverick suit. Yes. Už máme těch 10, co jsem potřeboval. Sice vůbec se budu muset lovit power regulátory potom. Ale jako na další level to bude určitě zase hodně potřeba. Ale co se tady změní? Určitě síla těch štítů. A rychlost jejich dobíjení. Jo, přibude mi další ten blok na to inženýrování, ale tak to si zatím ještě nemám ani tohle, takže... Takže tak, upgrade. Yes. This should help you cope with whatever comes your way. Oh, to si nemyslím, ale... Thank you. No a tady potřebuju mnohem víc těch věcí, že jo. 15 těch manufacturing instructions. Dalších 12 toho plynu, to jsou ty kontejnery bílý. A nějaký data ještě, tyve. No, je to hodně. Každopádně, BP, hotovo. A teď já se otočím sválně. Jo, protože jsem se převlík, tak to. Zase. Největší čas tu hru jako odhlásit a přihlásit, když vidím ten framerate. Fakt tohle to mají úplně hrozně udělaný. Občas funguje to, že odevřu mapu. A ono to jako zapomene ty textury a začne to vykreslovat znovu ten svět. Evidentně teď ne, schválně. Ještě vedlo jednou tohle. No. Tady se vypnu. To je vidět, jak mají tu optimalizaci úplně naprt, protože... To něco nezvládá prostě tady, no, to je jedno. Každopádně, díky za pozornost a zase příště.